Jmenuji se Veronika Zajcová a jsem MMA fighter. Začala jsem s tím asi v 9. třídě, na základce ještě. A to protože mě vlastně taťka dal vlastně, ať zkusím dělat box, protože chtěla se nějak ubránit, a tak jsem začala chodit do boxu. Tam už jsem měla pár zápasů, no hodně, pak mě to přestalo bavit, tak jsem začala dělat vlastně MMA, protože to je komplexnější. A já to mám vlastně tak, že mám tréninky třikrát denně třeba. Když jsem v Irsku, tak to tam mám prostě častěji, že? Protože tam vlastně jsem od toho jenom, že trénuju. A když jsem v Česku, tak se vlastně snažím dopoledne chodit ještě do školy a odpoledne mít prostě potom tréninky plus třeba ráno před školou nebo tak něco. No, můj cíl je akorát jeden a to je vlastně vyhrát ten UFC pass, protože to je jakoby takové to už strop, už potom zatím nic není lepšího. Já jsem za to ráda, protože to je celkem těžké se tam dostat, protože tady je taky hodně sportovců z různých disciplín. A tak si toho vážím a jsem ráda, že jsem byla zvolena, protože to je čest.